Teď nebo nikdy. Souboj o titul šampiona střední váhy na turnaji Octagon 22. Carlos Vémola a jeho první titulová obhajoba. On vůbec neví, do čeho jde. On se musí připravit na to, že bude třeba 2, 3, 4 kola bitej. Terminátorovi se pás pokusí sebrat slovenský tvrdák Milan Ďatelinka v nejdůležitějším zápase kariéry. Proto to jsem drel, proto to jsem vyhrával a věřím, že odtěl odjdem já s tím opaskom. To vědí tvoji trenéři, že tenhle ten zápas dominovat nebudeš. Ten zápas budu dominovat já. Já jsem chybu udělal jednou za Tylou a stálo mě to takového psychického trápení, že už tu chybu v životě neudělám. Šampion výzvy Samuel Pirát Krištofič má na vlně 3 vítězství v řadě. Nakročeno do titulového mixu. Ale ještě předtím se musí popasovat s francouzským borcem Alexem Lohoré, který v oktagonu ani zdaleka neřekl poslední slovo. Most people want to see action, want to see striking. That's what I enjoy the most. Obávaný král severu Jan Malach se vrací do akce. Proti němu bratislavský diamantový čávo Robert Pukač. Titulovou bitvou bude okořeněn i Octagon 23. O svou šanci vyzvat krále veltru Davida Kozmu si v posledním zápase řekl Leandro Apollo Silva. David Kozma, I know he hidden a little bit, but he can't shoot hidden forever, you know? Najde veltrový pás vůbec poprvé nového majitele, nebo se nadvláda růžového pantera znovu prodlouží? Baba Jaga hlásí návrat. Václav Mikulášek vyzve na souboj norského bojovníka Tomase Robertsna. Tohle bude jedním slovem ohňostroj. Sleduj živě na octagon.tv. Jedním z vrcholů turnaje Octagon Underground Last Man Standing bude bez pochyby zápas Tomáše Rattlesnakea Hrona. Křestič, neboli Rattlesnake, jak se přezdívá Tomášovi, bude připraven už na svůj 107. profesionální zápas. 84 vítězství. Dneska zápasím zhruba 22. rok. Hron je bez pochyby česká a dokonce i československá jednička. Nikdo se mu na domácí půdě nechce ani postavit. A proto přijíždí mladý, talentovaný a velmi úspěšný Srb. Těším se na váš čárku Slovensko a Octagon. Ahojte. Tomas Hron is a big name and legend of fighting sport. It will be honor to share fight arena with him. Má na svém kontě sice teprve 13 profesionálních zápasů, 11 vítězství, avšak všechny dokázal ukončit před limitem. Jo, je to mladý kluk, vysoký, těžká váha. Těžká váha a malé rukavice kladou na oba muže ještě daleko větší nárok na to zkrátka neinkasovat. Komu se to povede, má tu největší možnou šanci na vítězství. Less of gloves, more of pain. Bude to tvrdý soupeř, ale já se tvrdím. Tomáš Hron, třeba že mu 40 klepe na dveře, je jedním z mála lidí a bojovníků na světě, který se dokáže stále zlepšovat. S každým dalším rokem své kariéry přidává nové a nové zbraně a je ještě větší radost sledovat jeho zápasy. A i proto byste si jeho zápas na turnaji Octagon Underground rozhodně neměli nechat ujít. Tady přichází chlapík, který navážil bezmála 130 kg, ale znovu upozorňujeme, že je to opravdu extrémně nebezpečný souboj. Straninja Mitrič. Thank you.
Vymesil prádlo. Přesně. Nevěří trenérům, tak si tam radši nechá pověšený. No, otázka je, komu by to tričko tu bylo dobré, že? Taká rodina by se do něj vešla. Tři člena. No a tradiční nástupovka Tomáše Hrona. Kolikrát tady bouřilo vyprodané Bobby při jeho nástupu? Dnes určitě Brno bouří doma. Nikdy nezměnil tuhle nástupovku Tomáš Hron. Tři sestry. No, treba povedať, že Tomáš Žatoslík Hron zápasí tak dlho, ako je Mitriš na svete. No. Až je to absolútny súboj generácií. Obrovská skúsenosť versus mládí. Zápasů v sobě má Tomáš Hron a neustále se zlepšuje. Je to opravdu přírodní úkaz. A neskutečnou výdrž. A jsem moc a moc zvědavý, co nám dnes večer na Octagon Underground předvede. Máme obo veľkých chlapov v oktagóne. Hron versus Mitrič. A my to vidíme. Obrovská zápasová skúsenosť na strane Tomáša Hrona. Favorit typ sportu. A sa môžeme držiť na skvelý superfight. Dámy a pánové, čeká nás další superfight. Tentokrát těžká váha. Poďme si predstaviť oba muže v souboji na tři kola po třech minutách. Nejprve Modrý roh. 26 let, 190 cm, 126,8 kg na váze. Victory Gym pod trenérem Bogdanem Stojčičem má na svém kontě 27 vítězství, zápasů, 24 vítězství, z toho 14 KO a 3 porážky. Šampion Vako za Srbsko v modrém rohu. Strahinja, Strajačaj Mitrič. Červený roh. 39 let, 193 cm, 100,6 kg na váze. Colosseum Gym a Hron Gym pod trenérem Dani Devrisem a Zdeňkem Pernicou. 117 zápasů, 99 vítězství, z toho 38 KO, 3 remízy a 15 porážek. 17 světových titulů, 3x šampion King of the Ring a také mistr světa organizace VAKO. Za Česko v červeném rohu Tomáš Rattlesnake Hron! Fighters to the middle, follow Octagon rules, listen my comments. Good luck to the corners. Musím říct, že má Strahinja takový roztomilý úsměv psychopatického vraha z nějakého zlého seriálu na Netflixu. Když
člověk stojí blízko něj, tak to vypadá celé tak velmi zvláštně. Oh! První rána kapitána a Tomáš Rón je počítán. 4, 5, 6, 7, 8. Když to tam tak lůzkol z té předné. Tomáš je teď pod tlakem. Má, není mu úplně dobře. Dobrý round kick. Zadní dobrá od Tomáše. Loket zkoušel Mitrič, vytrčí z té přední ruky. Dobrý low kick. Protože už se Tomáš trochu chytil a ten vnitřní low kick začíná trápit Mitriče. Taky tady máme neuvěřitelné tempo od startu. Loktama teď oba dva šli proti sobě. Tomáš krásně zavírá každou kombinaci loktem. Tvrdá přední. On možná má nějaké problémy s nosem. Další tvrdý úder Mitriče a znovu je Tomáš problémy. Ajpok. Prstem tam šáhnul Mitrič Tomášovi do oka, bohužel. Tomáš teď nemusí spěchat, má až 5 minut, ale jako sportovec to okamžitě v první sekundě, kdy to šlo, tak vrací zpátky. No, tak knockdown v prvním kole hned první ranou, to je extrémně nepříjemné, pak už se Tomáš docela rozjel, ale jasné, že to první kolo ztratil. No, určitě, hlavně potom knockdown je tam naozaj prežil velmi nepříjemnou situaci. Výborně využívá tu svoju váhu, keď pretlača tými lakťami, Hrona zatlačí ho tam a naskakuje tam celými svojimi 130 kilami. Ale vidíme aj pod okom Mitriča, že Tomáš Hron sa tam tiež trafil. Tady je ta krásná levá z minimální vzdálenosti. Prostě jsou v tom ty kil a 130 kg to nelze okecat. Své peklo, které s ním jezdí na zápasy. Ale známe dobře, dokáže se dostat z těžkých situací, ve kterých se občas nachází ve svých zápasech. Pořád kope ten vnitřní low kick a uvidíme, že tam straně má tu levou kolem toho kolene docela hezky rozkopanou. Samozřejmě sebrat mu pohyb by bylo skvělé.
nádherný round kick. Tohle byl tvrdý bok, to zapolelo. Zadrhlo až tu, jak sedíme. To zvězlo po tom koleně. Ale ty kopy, podívejte, Mitričovi už padá ta levá ruka. Prostě automaticky. Už by rád, aby ta jeho přední noha za stolík nedostávala. V tom je Tomášova síla. V pohybu teď. Drží to na distanci a okopávat svého soupeře. Ten to moc dobře ví. Tak se snaží krýt. Tomáš musí ale také nejenom se pohybovat severých, ale i východ-západ. Zkrátka uhýba do stran. Poněkolikrát zkusil ten backfist. Zatěl naštěstí pro Tomáša Hrona, ho je zase jahol. No a vidíme, že Tomáš si je vědom toho, co trápí Srba. A tak na tom také pracuje. Krásný zvedák mezi ruce. Okamžitě zkouší další výborné povolení. Ano, sidestep a pohyb. Na klinče to se 130-kilovým soupeřem asi úplně nebude. Pozor na spinning backfist. Low kick, křičí jeho tým. Další dobré koleno. A levá noha opravdu umírá. Krásně to tam ze zhora, tak jak to má být, těsně na to koleno. To je ukázka těch zkušeností a ten holandský low kick. Zaseknutý jak sekera do stromu. Pozor, spinning backfist další. Neskutečné tempo, když si vezmete, že mají do hromady 230 kg, tak co předvádějí za nesmysl, to je absolutní světová špička. Oho, Mitrič tam propadává do těch loktů. Už úplně bez respektu. Jde za svým soupeřem, Tomáš je háže do pletiva. No tak chlapci se nám pěkně vystupňovali v tom tempičku. Fantastický zápas. Mitrič vyzerá po tomto druhém kole tomu unavený. Tomáš Hron vyzerá, že už je úplně v poriadku po tom lockdowne z toho prvého kola. Tady jsme viděli velmi veľa akcie. Tomáš se musí hlavně veľa hýbať, aby čemu ho vyzývá jeho rok, aby ho Mitrič nemohol zamerať, aby tam nevyžil tú svoju rozkú váhovú prevahu, ktorú je určite cíti v tých úderoch. No a kurzy sa nám opäť otočili. Otáčí tenhle zápas, teď to udělal Tomáš, dobře, nemělo cenu zůstávat, čekat, co Mitrič vymyslí. Tak, teď se připravujeme a můžeme pokračovat. Samozřejmě bude to o low kicku na tu přední nohu. Krásná přední a mezi ruce. Hron znovu stupňuje to tempo, v tom je neuvěřitelný. Aby se hýbal, aby neostal na tom místě, protože jak je neustále v pohybe, Mitrič má problém s tím jeho pohybem. Krásně už prohnul Mitrič tím low kickem, ten už je nešťastný.
teď si teprve straní a musí připadat těžký. Kick, který dneska kopl poprvé. Trošku pozdě jsme od něj zvykli, že tak otvírá zápasy. Samozřejmě bych chtěl dostat Mitriče do počítání. Tak pojď, kopni mi do té nohy ještě. Možná by to chtělo už pomalu low kick. Respektive tady high kick od Hrona. Dívej se, křičí na Tomášeho trenéři. Ale samozřejmě nebezpečné, přestřelka se 130-kilovým chlapem není nikdy úplně v klidu. Dobrý zvedák od Tomáše, ale Strahyňa jde pořád dopředu, tvrdé koleno. Mitrici to chystá na tu otočku, další loket. Krásná dvojka, trojka! Úplně čistě na bradu, ale Strahyňa jako by to necítil. Další dva údery. Neskutečné tempo, pokus o high kick. 15 vteřin, ještě high kick z otočky. Proč ne? Tak to je neuvěřitelné. Mitrič končí na zemi. Končí tenhle ten zápas, to je otázka. Musím povedať, že takéto vystupňovanie tejto váhovej kategórii tempa, to som fakt už dlho nevidel, to bola paráda. No a som zvedavý, či pôjdeme do štvrtého extra roundu. No. Tam počítame, to počítanie v prvom kole a druhé, tretie, prospech Tomáša, je to celku reálne. Je to určite jedna z reálnych vecí, co sa môže stáť. Tak za malú chvíli sa to dozvíme. No, máme ešte spomalené zábery. Mitrič sa snažil, Hrona stále natlačí na to pletivo, tam videl najväčšiu šancu, ale ako na hre sa Tomáš Loh skvele hýbal. Išiel sidestepy, ako ho vyzýval aj jeho roh. Tak dokážem Mitriča skvele triafať, uhýbať sa jeho úderom. Každopádne boli sme svedkami skvelých výmen, skvelého tvrdého zápasu, ktorý stále ešte nemusí byť u konca. Tak uvidíme, čo na to bodoví rozhodcovia. OK. Ne, že je pak jakoby těžký, se vejvřil. Boci do středu, fighters in the middle. Pojďme se podívat na to, jak bodoví viděli tento zápas. So let's see how the judges score this fight. 28-28, remíza. 29-28, Mitrič. 29-28 pro Mitriče. And 28-28, remíza. It's a majority draw, extra round. Z toho trošinku legraci a díval jsem se schválně na výraz Tomáše Hrona, který se podíval na Mitriče a říkal, ježiš, Mare, to snad ne. A nebyli z toho nadšení ani jeden, což je prostě jasné, že tohle to nechutná. Ale jak už říkal Sharpe jednou, zapomeňme na to, co jsme viděli, tohle je zápas sám o sobě, na jedno kolo.
Víte, že se snaží zatlačit Hrona k tomu pletivu, ale Tomáš se skvěle hýbe, kombinuje, tak to vydrží v tomto tempe. To čtvrté extra kolo, tak myslím, že si tento zápas nakonec pritúši na svou stranu. Máme ještě před sebou. Já vyzerá, že bude zavolaný Katmen. Katmen může jít s doktorem do oktagonu. Tohle z MMA samozřejmě neznáme. Ale postojácky je to úplně běžná věc. Tak. I to částečné ošetření vlastně. Maximálně se utře krev. A je třeba pokračovat. Tady jsou, rozumíme, co se stalo. Ještě nějaký lákec, si myslím. Asi jo. Jediné, čo môže Katmen použiť, je zastaviť vazelinou to krvácanie, respektíve ho trocha obmedziť. Bude to nepříjemné, jestli to Tomášovi začne téct do očí. Znamená, bych pracoval na té přední noze Mitriče. On zkouší dopředu lokty. No a teče to hodně. A i tam Mitrič trefil znovu. Sohajkik, škoda. Ještě minutka a 15 vteřin. Víte, že hodně aktivní, dělá dobrou práci. Ej, teď to koleno bylo blízko, ale když to zachránil. Dobré koleno. Tak to je další neuvěřitelný souboj dnešního večera. Na rozdíl od očekávání nepadají KO, ale fantastické zápasy. Jako paletka se tam točí Mitrič na Hronovi. Toľko pirule, čo tu predvedol Mitrič, som ešte v živote nevidel v jednom zápase. Tohle je krvavé labutí jezero, ktoré Mitrič rozpoutal v extra roundu. Tomáš už nemá čas. Veľmi zvláštní čtvrté kolo se rozhodl Mitrič doslova do písmene roztočit. No, takže čtvrté kolo. V ničom nezaostalo za očakávaním. No a uvidíme, ako to pohodnotia bodoví rozhodcovia. Šel na to ako tanečníci. Když nevíš, tak se toč. Teda máme spomalené zábery. To je možno ten lákeť, ktorý Tomáša Hrona otvorila. Ja tako dve minúty z toho extra roundu mu stále tekla tá krv cez tvár. Bolo dosť nepríjemné, ak mu to vošlo aj do očí, ale obaja podali skvelý výkon. Stále stupňovali to tempo a ja osobne som veľmi zvedavý, na koho stranu sa nakoniec priklonia bodoví rozhodcovia. Dámy a pánové, známe vítěze. Ladies and gentlemen, we know who's the winner. Let's see how the judges scored this fight. Pojďme se podívat na to, jak bodoví viděli zápas. 10-9, 10-9, Mitrič. 10-9, 10-9, Hron. And 10-9, 10-9 pro vítěze, kterým se poměrem 2-1 na body stává 2 points to 1. And the winner's coming from the blue corner. Srajňa Mitrič.
Crazy. Tomáš, ďakujem. Ďakujem. Strahinja, unbelievable fight. Thank you very much. I just want to say that this is not my best version. We have to fight very, very early, very near to fight, maybe 3 weeks. Next time when you call me, I'll be way, way better. Thank you very much. Even this version was very, very good. Did you think after third round that it's going to be draw? Yeah, I know that it will be extra round because this one was hell of a good fight. And I'm very thankful to Chroma, to Tom, Tomáš, to give me this fight. It's fight to remember for our life. Definitely, even for us. Congratulations, Strahinja Mitrić, the winner of the night. Thank you for everyone. Thank you for organization, for promoters. Thank you. Special thanks to our friend, Tomáš Adlanek. Thank you to my Victor Gym, to all guys, to my family. Thank you, everyone. Hope we will see soon and you will see better version of me. OK, thank you very much. Já jenom v rychlosti přeložím, že Strahinja říkal, tohle není moje nejlepší verze, dostal jsem ten zápas poměrně pozdě, ale brzy mě uvidíte znovu a ještě v té lepší verzi a děkuji Tomášovi Hronovi za zápas a také Tomášovi Tadlánkovi kamarádovi za to, že mě tady pozval. Děkujeme moc, Strahinja Mitrić. Chytrého jsem dá, chtěm ho. Koho? Opasok. Já myslím, že jsi velmi, velmi, velmi blízko titulovému zápasu. Hej, další stanice, kamaríde. Víš, kdo je ve 84? No, vím. Souboj o trůn krále střední váhy. Jeden z nás z tohohle zápasu půjde nohama napřed. Já vám zaručuju, že já to nebudu. Obhájit titul šampiona. Pro Terminátora povinnost. Překazit plány, ale přichází Milan Ďatelinka. Preto to som drel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odídem ja s tým opaskom. Myslím si, že ten tlak toho zápasu ho bude užírat tak, že ja ho porazím ešte než do toho ringu vleze. Som sa nastavil v hlave, takže nič iné ako víťazstvo neexistuje. Ten zápas určite nebude trvať na 5 kôl. Zápas bude naprosto v mojej režii a bude to o tom, jestli udělám chybu nebo neudělám chybu. Ale ja ji neudělám. Nastal ten môj čas na to, aby som si zobral to, čo mi patrí. Večer, kdy jeden padne a druhý povstane jako šampion. Živě na oktagon.tv.